Do... Ne, že... Ne, že tam uděláš díru. Tamhle, otoč se trošku doprava. Ano, hele. Tak, vem ho. A dej ho vedle tohohle saplingu. Ježišmarja, to je problém to přendat. Já to musím tak, sama, viď. Ano, a ještě no, potřebuješ... Ještě potřebuješ dva saplingy, aby ti ten strom vůbec vyrostl. Já vím. No tak jo, kdybys mě to neřekl. Kurník šupa. OK, tak jdeme makat. Nedělej tam nic. No makej. No, makej. Já upravuju. Jo, ty popravuješ spíš. Okay. Jo, popravuješ. Tak jo, tak jedem. Tady trošku osvítím a pojedem mnou. Jo jo. A už mám jenom dvě lopatky. Ty. Já se to můžu. No jo, můžeš no. A běž tam doplácnout tu zeď. Já si tady porovnám ten kopec. Já nemám to. Kobly je v pravý bedně. To můžeš vědět. Když jsem jasnovidec, díval jsem se. Já si taky jednu plácnu. Jo. Tak pojď, máš příležitost, pojď to vyzkoušet, honem. Já ti jednu plásnu. Posera. Vážení, nemá na to, radši zdrhá pracovat. No, počkej. Jen počkej. Pakaži. Jednu no. Plásnu. Nejde, viď? Nejde, no. Tak padej makat. Jo, já se tady musím soustředit ještě na to. Kde tak. Je? Kde je, no? Kde kam, je? Kam zmizel, no? Kde jsi? Tady jsem. Počkem. Tady jsem. Už nejsem. Hop. Ahaha. Ajo. Ajo, no. Ona mi z toho dělá cesty a... No to snad není pravda. Takže teďka počkat, teďka abychom se do toho nezamotali, já tady musím... Kouzelníku, nech toho. Tady doděláš tu stěnu, takhle si jdeš, no, takhle jak pod tím stojím, jo. Tohle dám pryč, tohle taky. To nefunguje. Tak nic. Nefunguje, je to vypnutý, máš smůlu. Tak. Usa to rýsuje. No. Vidíte, já musím být všude, protože to nikdo nestíhá. Tady to asi nejde, aby tě... Ne, nejde. To ne, no. Je to škoda, no. Na jednu stranu. Aby mě zažila ve fogu. Jo, mnozí z vás vůbec nevíte, že já mám svůj resource pack balíček, ale potom co vyšla 1.16, říkal jsem ti to myslím, že to byla 1.16. Já vůbec nevím už. No asi 1.16. Dodělal jsem ho, jenom co jsem ho dodělal, aplikoval, nahrál na server, kde si ho může člověk stáhnout. Tak. Všecko se změnilo a práce je pryč. Jo. Tak, to prostě. Nosit to by to? Ne, psalo mi to, jako ten resource pack fungoval, ale že už je starý a že tam nejsou věci. A pak, že nemám zakoupený Minecraft, tak bůh ví celý. A nechtělo mě to pustit ani do hlavního, nabídky jako nastavení v tom. V Minecraftu. No, tak to je na hovno. No. Ale takovou práci, úplně tak jako, že super, hej. Počkej, máš, se běhni pro kobl. To...
tam se běhni. Nemůžu, musím makat. Tyhle, co to je? A prdlejs. No, máme hlínu, takže já to tady teda zatím zabendím. Tohle to tady zůstane, tohle půjde pryč. Hej. Když už. Hej, tak pořádně, hej. Ale no tak. No tak ty jsi levá teda. Ne, já jsem pravá, ale chodím po levé noze. Jak je to možný? Hej. Já spadnu dolů. Okej. Okay. Když jsi udělala ty cestu? Teďka to tady musím rozbít. A hodit to tam znova. No tak to je úplně. Tak nejdřív malej vlček. Jo. Nejdřív malej vlček a teďka malej koník. Toto tady je čarovný les. Ten se mi nevejde ani do klobouku, jak je malej. Tak, počkat. Tohle zarovnáme. Často pokládání mě jakože irituje, fakt. Co jako? No, najednou ti to přestane pokládat, víš co? Buď já jsem rychlejší, nebo ta hra je rychlejší, ale v tom, že je pomalejší. Tak si vyber, prosím tě. No to bych si rád vybral. Ale tam jsem to nechtěla dát, ale ne. Tak. Mně se taky někdy zdá, že se to... lagne. Malinko škube. Může to být mobilem. Tak. No, mobilem. Všechno házet na mobil. Ano. To bychom dělali bez techniky, že? No. Pacha, ať ho nevoplodníš kamenem. U mě tady prostě... Toho obejdi, ne? Zvíře jedno. Máš krumpáč? Nechci, na co krumpáč? Na nic, na tebe. Jo, internet tam napsal delfín. No, to je možný. Jo, to může být, no. To máš pravdu. Internetový lagy. Tak, jak to tady provedu? Jo, jasně, už jsem to vymyslel. A teďka otázka pro všechny. Kdo je radši na YouTube, kde není svoboda? A nebo kdo je radši na Twitchi, protože tady ta svoboda je, tady se o to starají. No, tady je svoboda na Twitchi, ale jako už to taky začíná takový. V určitých mezích, no a jiných věcích. Tak, tady to udělám takhle. Jak to tam vypadá vůbec ze zhora, hej? To... Za chvilku si nevybereš. No, jde spíš o to, že tady podporují autory. Jo, YouTube to mělo dřív taky. Teďka to má, ale v jakým... To o tom, to už je politika, do toho já nelezu. Do toho bys neměl líst. No. To by se ti tam nemohlo potom vyplatit. Ale chtěl jsem říct si, přesně, chtěl jsem říct si, že... A jde o to, kde je lepší mě sledovat, nebo sledujete i ostatní, že jo. Pro mě je jedno, jestli jsem na YouTube, nebo na Twitchi. Samozřejmě na YouTube tam už to dávno skončilo, tam už je to fakt mrtvý, podle mě. Tak. Prasknul mi krumpáč, už nemám suspenzor, halo. Já tady mám hlínu, no. Jo,
Stůl je daleko, ne, není daleko. A, ježiš, teď jsem inseminoval čuníka, to jsem nechtěl. Prase. Já nejsem prase! Já si můžu splíct, můžu si splíct jakože řezačku kamene se stolem. Co myslíš? Na tom to uděláš určitě. Ano, tam si udělám i jiné věci. Tam si udělám i jiné věci, když budu chtít. Takže kumpáč. A to mi to stačí. Já jsem slepý, já nevidím kumpáč. Aha, protože nemám torčku. Tyčku, pardon. Mám lichej počet, to není dobrý. Pičko nemáš. Teda torčku nemáš. Teda torčku ani pičku. Pička. Nekomentovat, radši to nekomentovat. Ne, tohle je normálně jenom pička. To je... Pička to je. Pička to je. Ano, to je větev, která roste na stromě. Není to nic prostého. Ej. Já myslím, že to je tyčka, ne pička. Ty jsem říkal tyčka. Ne, ty jsi říkal pička. Ne, nečem úplně, ty jsi tě zmetla. Tak. Jsem tě zmetla, jo. Hele, tady asi uděláme nějakou, Tyčka, místo tyčka, jo. Ne. Jak jsem ho zmetla? No to snad není myslí vážně. Tady mluvíš tak sprostě? Když to sprosté není? To je jako kdybych řekl, dobrý den, pane Pičman. Myslíš, že to je sprostý? Ne. Pička. Normálně tyčka. Akorát, že ta klasická... Poslouchej, abys to pochopila. Pro tebe, že to nechápeš a díváš se na mě tak jakože uhrančivě. Tak. Klasická tyčka je jenom klacek. Když řekneš klacek, máš klacek? Máš klacek. Určitě někde v kapse. Tak jo. A pička... Tyčka to je větev, která má ještě další větívky. Hotovo. Je pička, jo. No, pička. To asi ne, no. Nebudu to komentovat. Tak... No, nekomentuj. Říkal jsi pička, tak pička. Ne. Tak. Tady. Jo. Teďka jako to tam je. Jo, tady by mohl bát velká nadrž. No. A mohl bát, tady pak položíš ještě na tom, čem stojíš, tak polož ty kouly. Koubly. A jedem. Kouly nemůžu. Kouly nemám a koubl taky nemám. Kecáš. Vážně, ti to nejde. No, šup ještě dva. Okay. Nemám. Máš. To se kecá. Vážení moji milí diváci, ona stále bude kecat. Tak. Nemám. Nemáš, okej. Okay. Tady to uzavřu. Tak. No, a teďka vymyslet dno. Tamhle mám pramen, takže ten pramen by se mohl... Jo. Hele, ještě další věc, jo. Tady normálně tohle odkopu a ty to tam zase dej. Nemám. Nedám, protože nemám. Ty můro jedna. Ona už je noc, já to chápu, ale tohle dělat nemůžeš. Tady to navýšíme. Tak se bere aspoň torče. Odsaď. Hup! Můžu. Mám těžkou prdel. Jo. A vložku máš v botách. Já vím. Jo, ne, říkám, že ten kopec doděláme dneska, jo. A i ten taras, co tam má být. Ale rozhodně tady z toho něco bude. No, jo. Já ti tady dám dárek, jo. Ne, já dárky neberu. Hlavně od bílejch stvoření, co jsou tady přede mnou. Nechci.
A já ti dám taky dárek, pojď sem, no. Já nechci, ne. Hele, potřebujeme udělat další nádržku a ty mě rozptiluješ, já to pak nedodělám. Nedávej mi to, kurde. Najdi kýblo radši a vodu. Jo. To budeš tak jakože přínosná aspoň, když už nic. No. Ježiši, co já to mám? Hele. Zase nechceš, vracím. Ne, nechci. Nechceš uhlí, už máš smůlu. Tak. Tak jedna přepadovka. Promacka. Je připravená. No. Co ty na to? A chybí nám slab, nemáme stůl. Zase další stůl. Kolikátý stůl to je? Kdo to počítá, hej? Já nevím. Já to nepočítám, rozhodně ne. Tak. Tady. Tohle bude stačit, tohle si dám sem. Potřebujeme kýblík. Ten někde byl? Otravnej. Já otravnej. A já se kouknu k tobě domů. Jo, někde by tam měl být žber. Tak. Jo, už vím asi, co jsem chtěl udělat. Jenom 6? Já si to tam pěkně prohlídnu, co tam máš pěkného. Hele, na ty porno pohádky mi nekoukej. Na co? Na ty porno pohádky. Jaký porno pohádky? No takový ty plakáty, co já si maluju vždycky po večerech, víš? Kozička malička, jo, bez sluníčka. Ale tady máš 3 kybliky, já ti je tam přinesu. Do prči jsem na to našla. Co jsem našla? Ty jsi našla ty plakáty, ne, ty jsi našla ty moje kresby. Mně stačí jenom jeden žber, víš, a naber vodu. Já ti přinesu 3. Nope. Nesouhlasím. A? Ale budu mami já. Mama rýmu má. A doma má sáčko. Tak počkat. Takže tady. Toto. Ty vole, kde máš nějakou vodu, ty? Já. Víš, kde je voda? Tam v tom jezírku, co si brala písek. No, tohle je dálka. To víš, že jo. Tak. Okay. Já jsem... Je to v rypině. A taky by mohli přidat vertikální slaby. Já jsem na to viděl moc. To nevypadalo zas tak zle. Tak. Já se nemusela tak daleko. Počkej. Tady můžu osvítit. Tohle vážení bude vytékat voda, takový ten pramínek tam, jakoby, že ten hlavní pramen. Teď se musím trefit dozadu. Pramínek vlasů, když dala jsi mi. Duchám ti. Neříkej to. Já to musím říct k prdeli asi. Prdeli. Když byly ty lepší časy. Počkej, schválně, ti hodím tak pěkný kýbl s vodou. Ne! Ne! Vylej. Dělej, dalej to tam dozadu. Já to chci vidět a diváci taky. No jo, ale diváci chtějí vidět, jestli se trefíš na ten půl slab vzadu, víš?
aby ta voda sem natekla. Že jsem levá nebo co? Jsi levá, koukám. OK. Trošku změníme. Tak, ale proč nám to teče tudy? Ne! Nechci, kurda! OK. Jo, já jsem dobrý. Fuj. Aj. No, a teďka vykop to, vem si sekírku a zaměň to za koblu, ne? Proč mi to dáváš? No, protože ti to musím dát, ne? Jo, časy. Ať taky něco děláš. No vidíš to, jak ti to jde. Hodná. A občas i nezlobí. Takže jako dobrý, no. Ne? Jo, nějaká dávka. Tohle je špatný, takhle to má být. Mač. Mačíku, já jsem tady. Au, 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 au. No a já tady. Tak. A když si představíte, že tohle do prken jeho rady, ve skutečnosti nebude protejkat. Máš ještě nějakou vodu? No to je to jo. Jasně, že mám. No, tak skoč pro další, prosím tě, jo. Tohle nestačí, chápeš to? Ježišmarja! A třetí kýbl máš ty. No tak na. Já nechci. Ale musíme to tady zaplnit. Dávej to pak na ty slaby, jo, ať to neteče okolo. Tak, když si představíte, že to jakoby prosakuje, že to neprotejká, což je reálný. Reálný. Ona tam... Hele, nech tu kočku už na pokoji, prosím tě. Jeden. Teďka tap. Tohle by mohlo být. Já. Tady. No. Nic si nedělám. Ona mě. Ona mě? Ne, ne. Kolik je hodin? Ježiš, půl sedmi, to dělá, to je hodně brzo, hej. Tak. A pak to tady někudy poteče. Macku. Jsi v pořádku? Ne. No, tam bude drápací soulož. Tak. Mě došly materiály. Počkat, nedošly, že jo? Ještě tady mám 12, tak to jo. Tak to je v pohodě. Takže, tady by měla být takhle. Ne. I trubo. Já nejsem trubka. Já jsem říkala troubo. Jo, trouba. Hele, troubu už nemám 15 let, tak to neskoušej. Já mám termosku, jo. Já jsem tady OP pan. Tak. Máš smůlu. Je, došlo mi dřevo. To je ale... Museli vědět. No tak co, já netajím. Tak. Jako čo, co netajíš? No, že mám termosku a ty máš troubu, tak proto jsi trouba. Na. Co jsi nemyslel vědět, Dolfína? Jo, ohledně ty trouby. Takže, já... Jo, já tady musím dořešit. Tady to bude obráceně. Tady bude tohle. A tady bude koblo. Tady bude... Tak. No. Sedí sám. Je to tak je. Ne, to nebylo kvůli tomu. Jo, jasně. V pohodě. Nic se nic neděje. Normálně si sedím a popovídáme si o tom, ne? OK, Macku, chybí mi tam jeden blok. Nechceš ho dodat? Jo, aha, jasně, už to mám dořešený, hej, koukej.
A ještě jeden. Aquelle. Ještě toho, co jsi... Ty jsi něco řekl? Předtím? No jo, já toho řeknu. No, ty vždycky toho řekneš, pak nic nevíš. Amnézie. To je ten Alzheimer, pan dědeček, tak. Německý pán. Tak. Ne, dobrý, tam se nemusíš bát, to vůbec nevadí, že jo. Tady stejně jak pojede vodopád, ale ten musíme pak vyřešit nahoře. Proto jsem postavil toto. Jo, aha, tady je špatně. Tak já to tam pustím. Jo, ale to musíme dořešit, teďka to řešit nebudem. Máme základní, to z pramene. Z toho hlavního, co jede z hory. No, takže, počkat. S tím kočourem? Jo, s tím kočourem? No, s tvojí kočkou. Jsi něco řek. Mhm. Takže to má být po 10. hodině. Jo, takhle, tak to nemusí. Zkráceně, no. Ale tady ještě díra. Dala jsi to špatně. Já ti na to prtím dukým. Ty vole, teď to neseberu? Najdeš to. Tak. Jo, Delfo. Jak vidíš, že tam jsou jakoby takový bubliny? Já tě asi zabublám. Já jdu ke stolu, pozor, uhni. Já už vím, co uděláme, hej. Kolik máme dioritu? Moc ne. Ale víš co, udělej si to sám. Já si to dělat sám nebudu. U toho jsi tady ty, abys mě pomohla. Tak. Takže loop. What the hell. No dobře. To mi nevadí. Macku, teďka už se tam asi nedostaneš. Tady plavu. Jsou na magnetech, tak se to dá pochopit, jo? Kdyby to někomu nedošlo. Ale nějak mi to nevychází, nezdá se ti. No, to je nějaký divný. Že jo? Tak, tenhle půjde pryč. No. Tenhle taky asi. No. Kdyby to šlo, počkej, tady. Jo, jasně, ono to nevychází kvůli tomu. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Takže tady je třetí, to by byl jakoby střed. OK, už to mám vyřešený. Šup, šup. Tak. Tu. Tady torči. Tady taky torčku. A tam taky torči. Tak. Paráda. A víš co? No. Nevím teda. Mám nápad. Hihihihi. OK. To se vám asi líbit nebude, jo? Je to jenom na zkoušku. Co to tam dáváš? Hlínu? Jo. Je blbost. Já vím. Ale je to originální. Originální blbost. Delfíny jsou ještě Santovi Vánoce. Za chvilku bude. Tady si nějaký budou. No jestli vůbec, no. Počkat, ale mohlo bych chvák udělat ty barevné zdi. Jaký bys tam dala? Dioritovou zeď anebo z granitu? Žula? No, máš tady u toho ten kobel. OK. Hodím ti to, hodím to takhle. A takhle. Ten diorit. Jo. No, dobře. Popše. Šest kousků mě bude se. Je to hětý. Šest kousků. Takže. Tady. Jo, to vypadá hezky. Tady a tady. A ne, prosím tě, odkopej to. Prosím tě, odkopej to. Technická chyba. Co jsi tam dělal, Pepíku?
Nevím. A už jsem ho v sebi. Máme vodu? Máme vodu nebo ne? Tady to musím navýšit. Počkej. Tak, dobrý. Do tohohle plesní vodu. Uvidíme, co to provede. Hlavně, ať je to nespláchne, hej. Jo, to by šlo. Dobrý. Zatím to necháme takhle. To je předběžně. Jo, to půjde. No. Tak. Se tu koupu. Ne, už se špatně. Ještě by mohli udělat takový menší update, když pak stavíš a nemáš tam už dalšího nic, že bys to měla celý rovný, to by bylo super. No. Tak, a ne, že tady bude toto. No, jaké torče? Kolik to mám vůbec? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak sem šoupnu další. 8 rozdělit na 3. Ví to někdo? Tak asi zhruba tady je prostředek. Jo. To vyšlo. Tak. To by bylo. To vypadá dobře, pojď se podívat na dálku, ještě to fakt dopilovat. Až na to, že tamhle bude muset přijít ten oak, aby to bylo spojený dohromady. Až to poteče celý dolů. Jo, a já chybí mi tam kousek ještě. No jo. No nevadí, tak to tady vyřeším. Tohle vykopu. Sem nesedí. Šup a šup. Teď by to mělo být dobrý, ne? Díváš se na to? No dobrý, díky. Není záč. Já vím, že ne. Jo, teď to sedí. Tak, máš ještě vodu? Poslední kýbl. To bude stačit. Takže tady potřebuji jich pár. A jak se tam kurňa dostanu z druhé strany? Kde on to je? Tady. A já nemám. Mám. Jo, to je do tyhle vejšky, super. Takže já ti vykopnu další dírku. Tup. A plejsni tam vodu. Tím pádem se to trošku srovná. Já se nesmím nechat spláchnout dolů. Au. No. Máme lopatku. Dívím, že neteče voda, hej. Jo, tady tam je hlína. To je hlína! Došly mi bloky, nevadí. Jo.